Teď už lidi, tady je co zapatat sezónu našeho šejka prvního dílu. Je tady naše cechovní podzemí, bude nám k tomu hrát písnička, takže si to užijte. Vidíte, Jizzy. Yep. Power.
jsme to úspěšně zdolali. Jestli chcete do cechu, tak napište LOL Master Svět 3 a loučíme se s vámi, že jo, Jizzy? Jo. Takže čus. Čabas.